Čau raneři, já jsem Marek Papil z K-Sleeve a ukážu vám tutoriál na frontflip z jedné nohy neboli webster. Základem je zápěr přední nohy při odrazu. Při odrazu dáme hlavu ke kolenu a zadní nohu vyšvineme dozadu. Při odrazu a švihu zadní nohy stiskneme rukou nohu, či obě, jak komu vyhovuje, a to nám pomůže zabalení a správné rotaci těla. Důležitý je taky správný rozběh. Tak za příště.